Co vám z naší obce utkvělo v paměti? Vy jste tady byl do základní školy a po základní škole jste odešel? No, byl jsem tady do 15 let. Jsem absolvoval 9. třídu a pak jsem odešel do Brna na střední uměleckoprůmyslovou školu. Vzpomínám samozřejmě, jak jsme s klukama hráli fotbal a hokej a lítali jsme kolem vesnice a chodili jsme se koupat na Děsnou, tam do takové důně, jestli nevím, jestli tam je ještě do takové zátočiny. Když jsem vlastně nastupoval do Prahy na vysokou školu, já jsem chtěl spíš dělat design, ale tenkrát to nebylo vlastně nějak institucionalizováno, takže vlastně nebylo kde a takhle, takže nejblíž tomu byla architektura. No a potom jsem pokračoval v tom Londýně, speciálně teda v tom, na tom oboru designu nábytku. Já celkem jsem všestranej a mě baví pracovat téměř ve všech materiálech. Od toho nábytku až přes talíře, hrníčky, veškerý porcelán a sklo nápojový od normálních skleniček až po víno, aperitivy a tak dál. Dělám interiéry a občas nějakou stavbu. Tak třeba dělám příbory, to jsem ještě nikdy nedělal. Možná bych chtěl žít někde v Itálii, na severu Itálie, někde. Tam jsou úžasné městečka a to by se mně líbilo. Ale jinak, co se týká života, jakoby rytmu a kvality života, tak si myslím, že žít v České republice, že je úžasný. Žijeme v Praze už se ženou hrozně dlouho, 40 let. V Praze je nádherný život ve srovnání s Londýnem, s Paříží. Možná Vídeň je jako klidnější a taková jako luxusnější a pro lidi přivětivější, ale zase nemá tu atmosféru té Prahy a je příliš někdy oficiální a takhle, ale takže abych vůbec jako neměnil. Jdu do školy, do svého ateliéru a mezi tím takhle pendluju a končím tak v 7 hodin a pak jdu domů, kde se ženou se navečeříme a pak sedneme zpět k počítačům a pracujeme tak zhruba do půlnoci. V roce 1990 jste založil vlastně ateliér, který dneska patří k předním designerským studiím u nás. A měl jsem mít dílnu v Praze, ale je to nákladný mít, držet tam nějaký prostory, který nevyužíváte úplně denně. Že? Takže jsem se přestěhoval na tu chalupu a je to podobný domek, jaký jsme měli v Postřehanově, takže je to takový vlastně příjemný. Protože jsme měli králíky a ty jsem nenáviděl, protože oni pořád žrali. A králíci, ty buď to brambory, trávu a vždycky, když jsem chtěl jet za klukama, tak jsem potichu vzal kolo. Ale měli jsme bramku, která vrzala. A vždycky, když vrzla, tak se zezadu ozval otec a byl jsi na trávě. Takže jsem musel nechat kolo a jít na trávu, králíky. Až skončím na vysoké škole působení, tak potom teda se těším, že budu cestovat víc, jako ne služebně, ale víc jako turista.